Ahoj, dneska bych se s váma chtěl podělit o své zkušenosti s nožem Extrema Ratio model Basic Folder 1. Před nějakou dobou jsem dělal recenzi na větší verzi na Basic Folder 2. Mám tady pro porovnání velikostně. Tady u jedničky materiály zůstaly stejný, střenky, hliníkový, čepel z oceli M690, liner lock, hodně pevný, je slyšet, jak hlasitě zapadá, všechno černěný. Čepel myslím, že je stejně tlustá jako větší model. Chybí pojistka liner locku dodatečná, takže nůž je o něco tenčí. Tady zůstává stejný, ale u čepů je tenčí právě od tu částí pojistky. Se dalo říct, že otevírání pomocí kolíčku. Kolíček je taky pěkně zdrsněný, takže to jde pěkně otevřít. Trochu to odrbává kapsu, teda ten kolíček. Černění na noži docela drží. Tady na klipu to je poškrábaný, sedřený trochu. Tady v té části jsou střenky poškrábaný, jak jsem to brousil. Se mi moc nepovedlo. Na čepel je taky pár škrábanců. Tenhle nůž je používaný, myslím, že rok jsem ho nosil a používal. Padne akrát do ruky. Pěkný uchop. Se vám takhle zapadne ukazovák nebo prostředník. Klip moc nevadí. Jak netlačí na dlaně. Ale už podle té velikosti nože je jasný, že to nebude nic na dlouhou práci. Klip drží pomocí těchto třech šroubků. Stejně jako všechny nože Extrema Ratio. První, z čeho jde to černění, jsou tyhle šroubky. Pak kolíčky. Nůž je bez vůlí. Pevnej. Jsem dobře nadimenzovaný na svou velikost. Co se mě trochu nelíbí, je řezivost. Přece jenom ten plochý výbrus a tlouška čepele. No to nejde dohromady. Zaostřím, zůstává ještě pořádná tlouška ocele, takže není to nějakou práci se dřevem, je to spíš otevírání palíků, příprava jídla, taky nenáročnější věci, městský EDC, jak se dalo říct. Tohle verze Drop Point Chapel, dělá se ještě tamto, dělají se ještě verze s trochu jinou rukojetí, jsou tady taky otvory. Pak se dělají ještě verze, že tam snad ještě otvírák na konzervy někde po způsobu švýcaráku. Dneska už tenhle už nenosím.
přijde mi trochu malej. Už nosím mnohem větší nože. Znova by jsem si ho asi taky nakoupil. Přece jenom cena už je vyšší. A myslím, že za tu cenu už se dají sehnat nože z lepších materiálů. To ne, že by tohle byl nějaký špatný nůž. Materiály, může se říct, že nic moc, že N690 a hliník. Ale všechno je pěkně uhlazený, pracovaný. Nikdy žádný vůle, všechno pěkně sedí, lícuje. Nikdy žádný škvíry. V kapse taky nůž sedí pěkně. Není tady takový problém jako u té větší verze, která je těžší, tak se potom zasekne v kapse, že ta látka se dostane za ten ohyb toho klipu. To se mi tady nestávalo. Takový malý příjemný pomocník. Ještě jedno porovnání. Tady mám Victorinox. To je Victorinox Spartan. Vidíte, velikost skoro stejná, asi necelý centimetr, že by tam měl být rozdíl jenom. A tloušťku je ten Spartan trochu tlustší.